Skoro business. Tak si ty zrovna dělá to, tak je to. Skoro se mi dělá, nebo se dělá? Dělá, dělá ten. Co jsi dělal za business? No, ten guard. Já nevím teda odkud ale jakože Mária mu říkal o tom pýtací stroj, že bychom jako si vzali nějaký starý. No, takže se jako domluvíme, že nějaký turnaj, že by ho přivez, no.